Zdarec lidičky a zdravím a vítám vás u dalšího videa z Far Cry 3. V první řadě, co musíme bezpodmínečně udělat, je to, že si musíme rozdělit každopádně body zkušenosti nebo dovednosti. Protože já jsem na to dost pekl. A podívejte se, kolik tady toho mám. Jako. Expert na dlouhé zbraně, vylepšená přes to spolu od boku. Dobře, ale to na ně moc nechceme. Hluboký nádech, to si dáme třeba. Toho můžu ještě jednou. Ne. Tak máme, to je hrozně moc, toho mám ještě. Tohle nepotřebujeme, tohle určitě. Likvidace těžko, nedělal jsem to už minulé. Tohle každopádně potřebujeme, likvidace těžko, rezidence je paráda. Tohle je rychlejší nabíjení. Vrhacím nožem to nechci. Likvidace a okradení. To ještě nemohu. A mám ještě 5 bodů, no tak určitě tohle teda. Střelecká, vezměte. Vyhlík zabití blízkých nepřátel, aha. Tak tohle určitě si vezmem tohle. Jo, tak to bude dobrý. Ale jo, díky nic nejde, ono to je vlastně celku jedno. Tohle si taky vezmem. To je ovládání dechu, 4 nestabilního to. Jo, tady to jsem si vlastně nedal minule a tak. Výroba, léčení, bychom, ne, nemám. Dobrý, tak na to kašlu, ostatně potřebu. Na ostatní prdíme, výborně. Kde jsme skončili, teda vybili jsme to tady s tím semem, takže budeme pokračovat dál v naší spanilé jízdě. Já jsem si neodemkl, asi po tomhleto díle zahraju a musím si odemknout ty věže, aspoň všechny, abych měl přehled o tom, kde co a jak se děje. Dobejvat ty základny asi nebudu, protože to asi nemá smysl, ale to nevadí. Rychle cestovat, jasná zpráva. Já jsem zvědavý, kolik nám toho zbývá, ale už si myslím, že budeme brzo ukončit. Nemyslím si, že to bude trvat ještě nějak extra dlouho. Ale každopádně uvidíme, jak mi to samozřejmě půjde, protože známe se, že? Pecka. Jsem určitě zvědavý, kde nás to vykopne. Já vím, že tam je taková hodně nepříjemná mise, která mi dala kdysi docela dost zabrat. Já si jenom strojím zvuk na sluchátkách a do psí prdele, to jsem ale měl velkou nehodu. Jo, moment, já si to zesiluju, no, tak to jsem to teda dodrbal. Tak, výborně, teď už bych to měl mít super, už to je dobrý. Kdyby tady někdo byl? Krása, co to je? Ty jo, nemám z toho blivno trošku, mě trošku, jo. Tak. Ty jo, to si vůbec nepamatuju. Přihliš se do řeky k táboru horníků. S tím byl nějaký problém? Tam je nikoho nevidím. Přihlište se od řeky. Bychom to mohli vzít nějakým člunem, pokud to bude něco, ale nevidím tu žádný plavítko. Prostě tudy. Vystřílíme to tady. Ať je trochu veselý. Asi jdu dobře. Podle všeho. Tak tady by se mohla hodit ta dovednost, kterou jsem si právě teď mrsknul.
Kde počkej, já jsem vlastně... to byla chybička. Jo, aha, já jsem si nechal odhalit. Čarodýmo! Znovu a lépe tedy. To jsem si asi nepřečetl někde, že se nesmí nechat odhalit. Oni na ten styl dost dbají. Oni jsou taky náchylní na to. Jsou docela zbytečně, že jo, samozřejmě. Jo, kurně fix. Tak si příště zahrnkalo do tebe, jsme si zastřílili, jo. Bože. Tak, pojď. Znovu lépe. Ještě jsem na to přišel teďko, takže není žádný stres. Úplně s ním to divný, my se takhle přepravu klasicky a normálně, že jo. Úplně, tady někdo jede po laně. Který ho vůbec neznáme, nikdy jsme ho neviděli. Ale to vůbec nevadí, to je to ještě na pořádku. Dobrý den. Tahle mi se mi něco říká, ale taky jsem s ním měl s tím problémy. Ale já měl ze všem problémy, já jsem takový trubka, že prostě mám ze všem problémy. Co říkal? Aha. Pomocí fotoaparátu sledujete setkání. Gotta find something to blow that truck so he can't get away. Do povětří náklady, já musím vyhodit to prdele. Yep. Nárci, ne. Nelevím se tu basuku. To je který nákladák? Třeba ten? Kurňa. Kurňa. Ty krása, já jsem se zmatkal docela slušně, jak tam... Že jsem si nechtěl vyměnit tu moji M14, takže... No, nevadí. To se hold stane i v lepších rodinách. Jako chcípání u mě na denní pořád. Aha, takže mám získat seznam. Najděte RPG a zničte jich čtyřkolku. OK, teď už vím. Fajn. Tak pojď mi hop zase. Aha. To je dobrý. Neviděl mě. Ty vole, on nechcípne, ty vole. Ty krása. Dobrá, kudy? Ty krása, on to má kulomet, jo. No jasně, ty vole. Ty vole, máš tam shift?
Ty krása, dobře. Jsem se pekelně soustředit. Krása, co to dělám? Používám lemon, dobré. Krása, luk, no lukem na kulomet, úplně. Že už tam dávno nejsem. Dobrý, ale kam teď? Tam nebo tam teď jsem přiběhl, nebo přilítl. Hej, kam teď? Jo, takhle, já možná můžu tudy. Cover me. Aha. Nějaký kevlar, ne? Tohle není možný. Tak zase bych se mohl začít léčit, že? Obvazy jsou opravdu užitečná záležitost. A půjdem tudy teda. Náboje se hodí, peníze nějaké se nepotřebujeme, ale granáty by se celkem šukli, šikli, no, jsou to jako. To zase vyhazuje do vzduchu, ty kreténi. To bylo ukvapené. Komici. Ty vole, já bych ho chtěl v cirkusu, ty vole. Třeba opravdu, ty vole, mé umění tyhle obstřelovat hlavy, ty je úplně neskutečně úžasný. V cirkusu bych se opravdu celkem slušně uživil, to na to dám krak. Ty vole. Čistné, čistné, v mém podání jsi traget. Kurňa, nějaký dílo. Batoh je plný, no. Granát se hodí to. To žádná, už máme dva. Batoh na kořist je plný, no, musíme zavít si medvěda, aby jsme získali. Ty krávo. Silvestr. Tak vážně? Nějak brzo. Okay, jo, moment. Teď můžu střílet. That's all? Vypadá to, že jo. To počísne, čísne. What the fuck? Kam jako teď? Dobrý. Aha, použít leno. Bylo tropený trošku. To je pohoda, ne? Ty bylo výlet. Tododo. Ty krásu, než já se tam dostanu, ty vole, tak ty auta schníjou a zrezivějí, ty vole. Krávo. Holy crap! Ty vole, to jsem docela podcenil. Jo, obaž se.
Okej. Uklidníme to trošku. Ty vole. Dávaj mi dobrý čoudy. Dávaj mi celkem slušně počoudit. Okej, ale kudy teď? Ano, tudy. Já to bylo moc. Jestli oba dva to přežili, ne? Jsou šampioni. Ne, to prčic. Teď jsem si zaslušnej, všimli jste si, to prčic jsem řekl. Ty vole, zase se jim celým prostřílet, mě mrdne snad, nic tam mrdne. Ale z boku do hlavy mě mrdne. Ano, já vím, co udělám, dám si pivo. Já si myslím, že to pomůže. Věřte mi tomu nebo ne, dáme si jeden půl litříček pivíčka a bude hned lépe. Minimálně mi to nebude tak vadit. Ježišmarja, oni už jdou. Ej, ty vypuzeraní. Grenej. Utekli jste. Ty vole. Takže, přátelé. Já jsem granátem ale nikoho nezabil, pokud vím. Dobrá, tedy. Dobře. Jedině dobře. Ono se to vlastně dá časovat. To jsem si nějak pozapomněl. Ohoho. Je. Tada. Časovat granáty. Ano, moje chyba. Ovšem jako vždy. Doplníme munici. Munition. Taková mi doplněnou, to je jako vážně. Co je srandu ze mě. Let's go. Pokračujeme dále. Řadíme poplach. Všechny poplachy jsou vypnuty. Tak ale ty to bude drsné. Už jenom protože nemám bohužel granát. Já jsem si havši, mám další body do odnosti. Pecka. Pecka. Ty vole. Ne. Prdele. Granát potřebuju. Ten granát je celkem nutná záležitost. Sakryš. Mluvám se za ty zvuky, ale jsem rozčarován. Ani pivo mi je pomohlo. Je pravda, že jsem se pořádně nestihl napít, ale... Já to doteď doženu během natáčení. Ale ne. Váš... Drogy. Je. Tak ředíme alarm, já nevím jestli... Oni tady vlastně nebudou ještě, oni se tam na skriptu až tam budu. Dobrá. Ty vole, to bylo trošku fail. Ne, utíkej. To byl kurva fail. Kde jste? OK. No tak je jednoduchý ty vole, to je jednoduchý, ale prostě... Kdyby mi to aspoň šlo.
Takže to bylo tak jednoduchý. Jak... No, ale zkusíme tady pozbírat, třeba tady bude mít někdo granáty. To by samozřejmě bylo úžasné. Ještě tady byl někdo. Já tady. A když tam bylo víc, ty krásně, ten skoro spadne. Granáty, granát, granát, aspoň dva. Teď když je potřebuju, tak to není nic, viď? Pojď mi granátem, pojď do mě granátem. Tady byla ještě jedna, ano. Ještě jeden adept do Valhaly, a jeden granát, ano, to se třeba i hodí. To se i třeba hodí. Super trooper. Počkej, tady by mohly být taky granátky nějaký. Ale hejzlíky. Kolik jich mám jako? Dva? Tak je fajn. Já myslím, jich víc asi snad ani mít nemůžu momentálně. Protože nemám sumky. Na to, na granáty. Oléčíme trošku své chatrné tělíčko. No jdem na to. Jak to tady máme? Tady to bych mohl zkusit. Já jenom, že to zkusím takhle, víme. Ty kráva, to má kadenci jako kráva. Vážně ty zmrde. Ne! Toto možné. Já jsem taky koko! Ty král. Do prdele. Aspoň jsem se kryl. Kryj se. Tak, fajn. Nakultujeme granáty. Ho hajzli. Nic. A už ale. Dobrá. Všichni? Ne. Ty vole. On spadl. Vážně spadl. Kde ten zmetek jsou? Dobře, si vážně strýčka Kaspiho věř opravdu naštval. Ty vám tady hoří podlášky. Oh. Ten s tím Panzerfaustem mě tady pěkně nasral. To není samozřejmě Panzerfaust, ale... Nalezení mého přítele nového se má, jsem musel. Tak moment, tady byly dva granáty. Takže jsem s nima klucí. A teď už, ale opravdu, to už musím dát, protože jinak mě švihne. Jinak mě švihne z boku, ty vole. Tak, tady to vypnem. Poplach vypnout. Nevím, jestli to je k čemu, protože tady je takový bordel, co jsem tady vytvořil. Že to až není hezký. Tak, už bychom na ně počkali tady? A nebo? Jde tam to s větší karencí. To bychom mohli dát. Ten boj zblízka, tohle si myslím bude lepší. Tak. Kde je ten šmejt? Máš nedávat krátký dávky, že jo, spíš ale.
OK, další. Všechno? Další? Jo, furt tam ty samý. Hele, jeden bod do zkušeností likvidace. Tady tím a tohle. Můžeme vést další pomoc, než to někomu přeřádí. O, oh, klidný střelec. Ty vole, to, tolik jsem toho neměl ani zaplněnýho, když jsem to, ale... základy zavag je, už je teď asi jedno. Jaký ty důležitý věci mám. Já musím teď najít ale ten... měl bych najít ty dokumenty. Nebo ten seznam, či co to bylo. Dokonce mi jsem jistý. OK. Ty jo, ten tady leží chudák. Leží tu nahoře, naškyma, leží tu v komoře, do prdele. Tohle není dobrý. Ne, tohle vůbec není dobrý, tohle vůbec není dobrá situace. Ty král, ne, já jsem zabil, do prdele. Já jsem nestačil roztáhnout ty křídla. Shit. Tak snad už to tentokrát dáme. Ty krása, mě to fakt dneska úplně zase opět teda šerně jde. No doufejme teda. Už tady bude nějaké aspoň prdele. Tak pojď, ale už jako opravdu. Tak, to je první. Ty vole, tak to bylo těsný. Jsme z toho venku, Snad kurva jo. Oh, ty vole. Kam se to jdu? All in. OK. All in je all in. Jdeme na to. Tyhle jsem si mohl hezky hopnout. Čekat. Ten nejedu týden. Ani ne. Tam nějaká základna. To je jako, že se jdu setkat asi s tím, ne? S tím šaškem. Tak na to se ještě podíváme. A pak teda ty krása, to je dneska asi den, ty vole. Yep. Ahoj, jsem tady. Stronger than ever. Let Citra know that he's as good as mine. Do not worry. I am always at Citra's side. Dobra, dobra. Put on your best poker face. You get one shot at this. Come. Okay. Oh, I could use a cold one. This is Foster. Ah! Nagi-san, take a cigarette break. You, sit. Where's this list of traitors on your photos? Here. Oh. That's great work, kid. Yeah, join me for a celebratory cohiba. That was quite a show down there. I don't really smoke. Oh, you're concerned about cancer. That's good shit. Cancer won't be what kills you. Doc. You look like you want to be in my inner circle, Foster. But you know, I can read people. You, you're a floater. You jump from job to job and never commit. Nothing satisfied me yet. Well, do you know the real secret to keeping employees happy? Fear. Hobbies. Cooking, painting, movies,
crystal meth? What are yours? I like to hunt. I'm a hunter myself. The noblest of professions. But you know, I like to hunt real game. I can offer you travel to slave markets in Rio, Hong Kong, New York. This is a global enterprise. Globalization is the future. Bringing things from far away to me. Look at American industry. They put a 1-2-3 on a contact lens, so when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out. Now, why 1-2-3 and not ABC? That way they can export it around the globe and straight to me. And guess what happens when I'm wearing it? You don't see the 1-2-3? Isn't that fucking amazing? That's progress right there. That is civilization. But you know, some guys, they just don't get it. You see that boat out there? I'm hauling it and the people on board for ransom. But the customer, he just doesn't want to negotiate outside country lines. Bah. Tak, jde se seřezat nějaký. The pirates lost their psychotic leader. They'll be even more unpredictable now. Hey, fight Syrian pretty boys now. Better bucket that asshole. Tak jdeme dolů do sklepa. Tak na nás by měl. He's not coming to my pilot ceremony next month. Dude. Ty krávo. Jsem já? To jsem já? To by nebylo dobře, aby mě poznali. How does this end? You do it. Don't trust you. Believe your own lies. But remember. Smile. You're on camera. Here's the prisoner for interrogation. Riley. Who are you? What's your name? What's your name? Riley Brody! Oh my god. Who brought you to this island? My brother. And where is Jason now? Where? I don't know. Does he think you're dead? Questions. Where are the four people he stole? I don't know. I just want to get out of here. The camera has been suspended on loop for 38 seconds. Riley. What, Jason? You're alive. What the fuck? Are you with that? No, I'm getting you out. Okay. Well, where's Grant? He's not here, but I am. 26 seconds. Okay, we're leaving now. 9. If you do that, you might as well shoot him yourself. We must sabotage. Und kill Hoyt! You and I distract the guards, Riley runs. Dying! He'll never make it out of the building. Listen to him, okay? I can't move from here, man. 9 seconds! You must hurt him! Or Hoyt will know! What? 5 seconds! Look, just do it, okay? I can take it. Just
Please promise you'll come back for me, okay? Bim! Tak jo, tak jsem prát. No spíš, nejdem se prát. Hohoho. Zajíc ve své jamce sedí sám. Jsem chtěl ještě trošku pomůčit. A pojď. Jo, až po loket, hele. Už bych to mohl pustit, ten mezerník, co? A mě to samo vyplo. Dřeň ani od krve. You kid, listen, I want you to come and play some poker with me. Sam, you're also invited. We'll discuss business. Let me know when. I'm free anytime. Good. Beautiful. I'll make sure Sam gives you the information. Poker night! Chaos in his Gestapo will allow us to execute him at the poker game. Das ist gut. Ja. Das ist gut, ja? Yeah, very. Yeah. Meet me at the fuel depot after pulling the plug on the comm center. This will render Hoyt's men deaf and dumb, ja? Super. Takže jo. Další mission is complete. Zaplať pánbu. Tady to nebylo nic náročného, takže jsem to dal. Ale ta předchozí mise tam dávalo vždycky nějaká kravina, ty vado. No, nevadí. Nedá se svítit. Další teda díly za námi. Já vám strašně moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám samozřejmě video líbilo, dejte prosím like. Pokud ještě nejste na Facebooku, na mém Facebooku, tak se přihlašte, dávám tam samé zajímavé záležitosti. No a já teda si odemknu, zkusím teda, jestli budu mít chuť, tak si odemknu. Ty věže, ale ono to asi už pro dokončení hry není důležitý. Takže jenom si tady rozdělíme nějaký body zkušenosti a schopno dokončit požadavku. Jaký je požadavek? Správně. Aha, musím mít zakoupení osobní zdroje. Aha. Léčivé injekce. 4, jo, aha. Tak to možná udělám do příštího dílu. Takže fajn, díky moc za zhlédnutí, díky moc za každý like, který dáte. A mějte se krásně. Zdarec lidičky.